Děkuji za slovo. Já bych chtěl mluvit především o umělé inteligenci. Jsem rád, že nejsem prvním řečníkem, kdo o ní tady dneska mluvil. Myslím, že pan premiér jasně řekl, že to patří k prioritám. Skutečnost je malilinko jiná a myslím si, že je potřeba s tím něco udělat. Když se na to podíváte, tak my jsme v Evropské unii na 24. místě v přidané hodnotě na hlavu a v několika obdobích nám klesá ekonomika. Co všechny země kolem dělají a neklesá jim potom ta ekonomika? Digitalizaci, umělou inteligenci, robotiku, kybernetickou bezpečnost. Ta kybernetická bezpečnost je velmi důležitá a bude nabývat na významu, jestliže jsou každý den blokovány banky, příště to budou naše podniky. V posledních deseti měsících vláda různí poskytovatele, ministerstvo školství, Tačer, Gačer, rozdal 22 miliard na dlouhodobý výzkum a vytvořilo se 119 dlouhodobých center výzkumu. Bohužel ani jedno z nich není zaměřeno na digitalizaci, umělou inteligenci, robotiku a kybernetickou bezpečnost. Naopak Tačer zrušil Centrum umělé inteligence, zrušil Centrum kybernetické bezpečnosti a dokonce nepřipustil ani stavebnictví 4.0, kde se vyvíjejí velmi úspěšně roboty pro stavebnictví. Takže situace není úplně dobrá v tom financování. Chtěl bych říct, že náš výzkum v oblasti umělé inteligence na tom není špatně. My jsme se za posledních 15 let dostali v oblasti zpracování přirozeného jazyka a řeči na páté místo ve světě. Počítačovém vidění jsme pátí v Evropě. Ve strojovém uvažování vyvíjíme tři z pěti nejlepších systémů na světě, pravidelně vyhráváme mistrovství světa, v robotice jsme šestí v Evropě a tak dále, ale my to neumíme zužitkovat pro českou společnost a pro český průmysl. Většina výstupů jde do zahraničních firm, jde do světa. A naše snaha o to přispět do České republiky za české peníze českým malým, středním a velkým podnikům jde tak trošku mimo. Chtěl bych tady ukázat jednu osobnost, kterou Česká republika má. Je to Tomáš Mikolov. Tady vidíte strom, který oficiálně zveřejnil Google. Před 11 lety začal vývoj těch řečových technologií, to, co dneska skončilo GPT. U vývoje těchto technologií stály tři systémy, z nichž dva udělal Tomáš Mikolov. A teď se to všechno vyvíjí, ta větev a celý svět pracuje s GPT. Tomáš Mikolov, podařilo se nám ho od Google stáhnout, je čtvrtým rokem na ČVUT a za čtyři roky nedostal korunu českého grantu, neuspěl v soutěžích. Gačer napsal, že je příliš ambiciózní, jiní napsali, že my tomu nerozumíme, pro Českou republiku příliš velké, tak ten člověk tady stojí, nabízí své služby. Nabídl, že vyrobí, navrhne lepší Google, než má Google, navrhl, že udělá chat GPT v češtině, rychlejší, než ho udělá kdokoliv jiný, nic. Pojďme dál, Máme národní strategii pro umělou inteligenci z roku 2019. Tato národní strategie hovořila například o tom, že vybudujeme Evropské centrum excelence. Z dotací 15 milionů korun tato národní strategie selhala, nikdo se jí neřídí, žádný poskytovatel, ani školství, ani tačr, nikdo. V podstatě neexistuje v dnešní chvíli Žádné dlouhodobé financování výzkumných týmů v oblasti umělé inteligence a reálně existuje pravděpodobnost, možnost, že v listopadu, v prosinci těch 200 klíčových lidí, co tu je, odejde do zahraničí. To je v rozporu s tím, co dělají země kolem a bez těchto lidí už nikdy nějaký průmysl na bázi umělé inteligence nedáme dohromady. Chtěl bych říct, podívejme se na země, jak financují umělou inteligenci, můžeme mluvit o Francii, Kanadě, to je příliš velké sousto, tam prostě budují speciálními dotacemi zvláštní ústavy výzkumné. V Kanadě tři 120 katedr vytvořili na podporu špičkových vědců a tak dále. Ale podívejme se do Bulharska, to je zajímavé. Bulharsku dali 100 milionů dolarů na 10 let na vybudování ústavu, který by zabezpečoval pro bulharskou algoritmy umělé inteligence. Podívejme se do Polska, tam dává 11 milionů euro ročně. A pozor, tito Poláci staví ústav v Evroclavě a začínají nám agresivně stahovat lidi a říkají dvakrát za měsícem přijedeš a uděláš práci doma. Česká republika na příštích 10 let dlouhodobé financování v oblasti umělé inteligence rovná se Nula, to máme přesně spočtené. Takže my jsme se zabývali na radě vlády včera večer, dneska dopoledne, proto jsem přišel i později. Co s tím? Tak především musíme národní strategii pro umělou inteligenci zásadním způsobem inovovat a dát ji do souladu s potřebami transformace české ekonomiky. Musíme vytvořit systém financování, stabilního financování institucí umělé inteligence na dalších deset let, tak jak je to ve světě, vytvořit ty místa pro profesory, který se nám budou vracit ze zahraničí. Mimochodem, já v ústavu jsem stáhnul sedm takových lidí a ty rozhýbali dalších téměř 200 výzkumníků, přitáhli výzkumníky zvenčí, ta kapacita tu je, ale od listopadu nemá financování. Prosím vás, my jsme dva a půl roku připravovali evropský projekt Important Project of Common European Interest na vytvoření cloudového kontinua pro český průmysl. Šli do toho s námi Němci, šli do toho s námi Francouzi, máme prostředky v Evropské unii a měli jsme vytvořit něco unikátního, sice Velké úložiště programu na umělou inteligenci, velmi velké úložiště realizovaných aplikací umělé inteligence a nad tím systém malých středních firm, který by obdobně, jako to je v tom kosmickém uh, výzkumu a malých středních podnicích, začaly vytvářet aplikace prodatelné napříč Evropou. Němcům se strašně ta myšlenka líbila. Byl tu vicepremiér Hábek, který půl dne s námi trávil na detaily tohle projektu. Všechno bylo připraveno a jednoho dne MPO sdělilo vicepremiérovi, vicekancléři Hábekovi, že Česká republika do toho nepůjde, že nemáme peníze. Musím říct, že to nás tak poškodilo na sféře, mezinárodní sféře a evropské, že teda teď momentálně o nějakém evropském centru můžeme jenom snít, ale budeme o něj dál bojovat. Naši lidi jsou v pěti ze šesti evropských center excelence, ve dvou z nich ve vedoucích pozicích, ale my nemáme národní financování, my jsme tady jako ubožáci, kteří chodí ožebrávat cizí podniky, aby mohli přežít. A aby na těch univerzitách v Praze, Brně a Ostravě jsme aspoň udrželi tu infrastrukturu, kterou jsme z evropských peněz jako unikátní vytvořili a mohli tam učit. Protože nemůžu provádět výuku robotizovaných pracovišť bez robotů. Nemůžu učit, jak dělat autonomní drony, když nebudu mít dron s kamerou a nebudu mít poligon, kde ho budu zkoušet. Ale ta infrastruktura tady je, jenom nevíme, jaký budeme od nového roku financovat. Čili, prosím vás, pojďme dál, co je potřeba teda udělat je, aspoň z toho fondu nějakého strategického financování od toho výboru pro strategické projekty, získat překlenovací financování pro těch 200 lidí, tak, aby dva roky vydrželi, než Národní strategie pro umělou inteligenci snad něco dlouhodobějšího udělá je to tu připraveno, vyvinuto, ale z nejrůznějších důvodů není financováno. Například ministerstvo školství rozhodlo, že ve velkých infrastrukturách nedá žádnou novou. Tedy ty, co financovala 6-8 let, můžou pokračovat, žádná nová se nesmí účastnit. Prostě to je naprosto nesmyslných 6-8 miliard. Tadyhle ministerstvo školství provádělo vyhodnocování programu za 7 miliard, 8 miliard, jmenuje se to, prosím vás, operační program Jak špičkový výzkum, bez posudků. Čtyřčlená anonymní komise přidělala nějaké body a napsala dvě stránky nějakých hodnocení, které jsou úplně nerelevantní. Rozdala 8 miliard, ale bez uvažování potřeb tohoto státu. Takže budeme zkoumat nejrůznější broučky a nejrůznější kytičky, ale na umělou inteligenci, která není obyčejnou vědní disciplinou. Ta dneska proniká úplně všude. To je vlastně drive pro všechny další discipliny. Víc už nebudu říkat.